243, to je Štefan Dejdušík a Petr Pastorek, v tuto chvíli uzavírá Saturní pole. Tak Karel Felko, pět místek, my to pro diváky. Karel Falko už je ostřílený závodník a veliký zavec, koukejte ten nájezd do natáčky za cílou zavřu oči, protože vidím, že Karol opět pod plným plynem, že jsme tady tři neslaví vůbec. Ještě se takto odhaduje za jízdy. Nicméně Karol Falko opět zase a rovince natáčka. Tamhle dělá výpůjde. Thank you.